Deset přikázání. Pojďme o desateru přikázání hovořit jinak, než to obvykle dělají teologové a historici na univerzitách a seminářích. Poslechněme si důležitá fakta. Historické souvislosti a také názory několika odborníků, kteří Desatero studovali a vykládali. A také několik příběhů, které nám pomohou porozumět vzniku Desatera a pochopit je ve starověké i dnešní praxi. Budeme nahlížet do Bible, knihy, z níž Desatero známe, a ve které je popsáno, jak se dostalo k lidem. Pojďme společně hledat odpovědi na základní otázky týkající se deseti přikázání. Odkud se vzala, která to jsou, kolik jich vlastně je, co znamenala v době svého vzniku a co znamenají dnes. Naším přáním je, abyste se vy, posluchači, stali, spolutvůrci odpovědi především na tu poslední otázku: Co znamená desatero dnes? Máme za to, že odpověď na tuto otázku není pro všechny stejná. Každý z nás žije v jiném světě, ale pro každého z nás se mohou přikázání z desatera stát inspirací zastavením, zamyšlením nebo dokonce výzvou a okamžikem změny.